Tím jsem povolil tady tohleto předžavení na 2 šroubkách. Krásně vidět, jak odkud to teče přesně. Ještě si musí povolit tamhle ten šroubek, tamhle druhý. A pak vlastně mi čeká povolit tady hadice, tamhle chladiči, druhá, tady už je jedna povolená. Filterbox je venku, teplotní snímač, chladící kapaliny, takže tady hadice hlavní. Chladiči je odpojená, teplotní čidlo chladící kapaliny. To je taky v pořádku. Tady tohle, tady je závlačka, takováhle, to je takhle. A teďko už bývá tu hlavní, vlastně to nebude špatně vidět, tady je jeden šroub, tamhle na druhý, takže příroba je konečně povolená. Důvod, proč to takhle těsnění je úplně v hajzlu. Vevnitř je okroužek, tady, který už se mi dál vypadá takhle. Se musí jaký novej, zapojí se hadice, potlaky, váha vzduchu, nasadí se kryt, vyleje se chladička. A že příruba je na místě, čidlo chladící kapaliny je na místě, nový okroužek, nové těsnění, šrouby příruby jsou utažený, hadice, druhá hadice, předehřev, zapojí se váha vzduchu, potlak k vzduchnímu filtru, další hadice, filterbox, jeden šroubek, druhý šroubek, naleje se chladička a pak už nezbývá než jízda a zkusit to. Takže máme všechno kompletně na místě, krom teda filterboxu. G12 je nalitá, hadice jsou promačkaný taky. Nikdy nic neteče, no. Takže dolejt, zkompletovat, nastartovat, ujet zkušební jízdu, tak jdem na to.